Takže ahojte přátelé, vítám vás v Bloxel u dalšího dílu. Sledujeme Shopaholic Adele. Vypadá to, že Shopinka se bude opět někam stěhovat, takže nebudeme zdržovat akce a jdeme na to. Tak se seká můj internet. Vicky, děkuju. To je opět zase tak přefiltrovaná, až to není možné. Andy, děkuju. Teď já jsem tak šťastná, že tady mám jenom skoro samý holky, to je super. Protože já se bavím jenom s holkama. Ať jo, a napadlo tě, Monča, jo, napadlo tě někdy odjet sama na dovolenou? Já bych to sama nedala, jak mám ty neepileptický záchvaty. A tu psychiku, pev. Prdeli, že to řekne má rovinu, nedala bych to sama. A ještě kort v cizině, když nemám anglicky. No což o to, hlavně už by se s náma si z té cizinky nevrátila, ne? Ty říkáš neepileptický záchvaty a takový věci, ale tak všude normálně chodit sama můžeš, tak to je trošku divný, ne? Ale tak necháme jí při tom, hledit je to naše Adélka. Díky, ne. Ne. Budeš se stěhovat i s Pepou? Já nevím. Hele, to stěhování s Pepou, já si myslím, že Pepa asi tak jako další před ním už jsou vyléčený ze vztahu s Adélkou. A on asi udělá nejlíp, když zůstane tam, kde je, a on asi půjde po svém, aby on nepřišel k úrazu. To jako je fakt. Se jako chce zůstat jako to v Ústí, tak já nevím, že jo? Já v Ústí bej prostě nechci. No prosím, on radši nikam nepůjde. Tak já nevím. Ahoj. Tak třeba jen na Slovensko. Ne, ani na Slovensko bych to... Jo, ať si tě taky Slováci trošku užijou, ne? My už tě máme plný zuby a na Slovensku se ještě neřádila. Já mám psíka a společný priestor. Kuchyňa by mi... Děkuju za čepici. No, podívej se, jak žebrát. Nevadil s tebou. Já nechci jako mít spolubydlícího, dík pěkně. Ne, to má můj kamarád spolubydlícího a... To je pak jako, já nevím, to pak nemůžete jako, mě to přijde jako omezování, když máte spolubydlícího, víš co? Hele, omezování to určitě není, když máš spolubydlícího, hlavně když se na něčem domluvíte, tak je to taky normální, jako když prostě nemáš na ten nájem sama, tak jakože bydlet ve dvou, hele, tam taky není problém, stačí se vždycky nějak domluvit, vždycky to jde a ne nějaký takovýhle výmluvy, že nechceš, nechceš, nechceš. Ty za chvilku, holka, nebudeš mít na výběr, než si najít jenom spolubydlícího. Pak přijde, že musíte vařit i pro toho spolubydlícího a to samé jako nechce pro cizího člověka ještě vařit. A co město Karlovy Vary, krásný město? Krásný město je, ale ty pronájmy? Na to fakt prachy nemám, na Karlovy Vary. Hlavně v Karlových Varech je to drahý jak v Praze. Já jsem se koukala. V Karlových Varech je to drahý jak v Praze. Jako je, jsou hezký Karlovy Vary, ale je to tam drahý jako prase. Fakt ver mi, že u mě by to u mě omezovaně nebylo. Já se varím sama. Počkej, Lulu, a ty jako bydlíš sama, hledáš spolubydlící, Lulu? A kde na Slovensku bydlíš? To bydlet s holkou, já nevím, no. Já si myslím, že ta Lulu, jak je, tak pak už by asi nebyla psychicky zdravá, jak naše Áďa. Ale tak asi jí má ráda, když jí to tak nabízí, no, tak třeba to holkám vyjde. To asi nedala bydle prostě ze spolubydlící, já nevím. Já jsem v životě jako s holkou nebydlela, jo, jako celkově ze spolubydlící jsem nikdy nebydlela, jo, já nevím, co to je bydlet se spolubydlícím, takže. Jako slyšela jsem o tom, že se hledají i spolubydlící, ale... Já jsem proti tomu prostě. Nevím, já chci prostě svoje zázemí, víš co. Bratě... Ale tak na to tvoje zázemí ty za chvilku nebudeš mít prachy, Adélko. To jako se nezlob, ale ty asi za chvilku fakt nebudeš mít jako na výběr, než si najít prostě spolubydlu a ještě když ti to tady nějaká holčina nabízí, když teda nevím, jestli by to pro ní bylo dobrý, jako. Slava. Tyjo, do Bratislavy bych se chtěla podívat. Čauky, Miroslave Norby, pozdravuj manželku.
Myslím, že to je tvoje manželka nebo přítelkyně, já už to nepamatuju. Buď přítelky nebo manželka, já už nevím. Nepřemýšlela jsi někdy o tom, že by si někdy šla se odreagovat někam do lázní? Dokážete si představit Adélku v lázních? Kam by dala psa? Vždyť to by bylo taky nereálný, jako poslat jí do lázní. Lázní nemůžu, protože já nemůžu do sauny kvůli tomu srdíčku a hlavně já nejsem na lázně. Mě lázně nic neříkají, takže mě by to nelákalo nějaké lázně. To radši mít rodinný domeček, postavit si tam takový ten bazén do země. No pozor, už zase bych chtěla barák, ale ona nedokáže si udržet ani pronájem či podnájem, jako. A s tím jejím chováním, no nevím, jak by byli sousedi v okolí, jako. No možná v tom baráku, že by bylo asi líp, ale musela by ho fakt mít svůj a daleko od lidí. A mít prostě doma bazén a vířivku, to by bylo nejlepší. Vířivku můžu, ale nemůžu do sauny prostě. Já třeba, když jsem dlouho v horký vaně, tak mi to na to srdce už taky nedělá dobře, když jsem dlouho jako v horký vodě. Takže pak vždycky musím hned vylézt, protože jak mám vlastně to, jsem měla tu operaci srdce, tak já mám zakázáno prostě do sauny. A jak se dlouho v té horké vodě, když si třeba napustím vanu nebo se dlouho sprchu v horké vodě, tak už na tom srdíčku cítím, že mě začíná prostě bolet, špatně se mi dejchá a musím z té horké vody pryč. No a nějakou chatku na Vysočině. Vysočina je daleko. A na co chatu, když se musíme dát pronájem? Jako já nemám zase takový vejplaty, Mončo, abych si mohla zaplatit jak pronájem bytu, tak pronájem chatičky. Na to fakt ne. Zajímavý. To je jako na to se nedá říct nic jiného, než je to zajímavý, to, co ona mluví. Ono stačí, když v tom bytě bude hezký balkon a budu chodit na balkon. To je nejlepší vířivka a bazén, tak doporučuji. Dobře. Dobře. Lidi za chvilku mi vybitej mobil, tak to budu vypínat. Mě je strašně takový vtipný, že ona vždycky, když začne streamovat, tak nažebrá něco a pak řekne, hele, já mám vybitej mobil, já to budu vypínat, takže to je takový jakože nereálně reálný, ne? Ale tak co, trochu peněz si vydělala, tak zas potom, ne? Chci věnovat pejskovi. A děkuji všem za sledování, za lajky a tak. A taky potřebuji napisat o ty pronájmy na Bezrealitkách. Niky Horo, Horo, ty brďo, Horová, prostě jsi to čtu správně, děkuji za dárek. Nevím, jestli to tvoje příjmení čtu správně, ale dám ti za ten dárek Niky to sledovačku. Tak. Tak jenom něco psala, počkejte. Jo, Lulu, já byť tebou s pronájmem fakt tu izbu s někým, co budeš sdělat byť našetříš se a to jde. Ne. A to je přesně to, co jsem říkal, že vlastně ty, když budeš mít spolubydlícího, nebudeš platit tolik a můžeš šetřit prostě na svoje, ale to Adela nechápe, protože ona to, co vydělá, ona je schopná za týden utratit. A to prostě není pro Adelu, tohleto. Já nechci bydlet s cizím člověkem. To fakt ne, děkuju. Pak by se tam ten cizí člověk vodil jako návštěvy a takhle. A to já nechci, protože můj pejsek prostě nemá rád cizí lidi. Díky, ne? Pro tebe samostatnou, no. Nechci spolubydlícího prostě. Uch, ty vrďo. Jako já lidi nejsem unavená, já zívám to, že už to bude měsíc za chvíli, co ho beru. Mně strašně přijde, že ona chce bydlet sama, ale nechce to zařizovat sama. Takže nejlíp, kdyby se našel někdo, kdo by to všechno vyběhal, zařídil a ona by vzala jenom ty svoje krabice a prostě se přestěhovala s těma svýma krabicema. A já doma zívám potom prášku, protože on je jakoby takovej, že vás uspí. Tak on jako prášek na uklidnění, normálka, že jo, co chcete. Prostě prášek od psychiatra. Po něm se vždycky spí. No, vždycky asi ne, ale ty bys mohla, no. Už já teda něco bloknu. Nebo poslouchat tady ty kece.
Ty brzo, ten práš, jak mi dává lidi teď. A teď prostě bude zírat do té kamery, bude žebrat ty dárky, aby měla za co žít a za co utrácet a dělat, jak je strašně unavená, aby to mohla vlastně vypnout, abyste ji všichni litovali. To je prostě Adélka naše, no. To je jako... nechápeš, nepochopíš a nechceš chápat. Ty krása. Ale je pravda, že vždycky po měsíci jsem potom prášku začala být hrozně unavená. Ty už to začíná. A já můžu se jen zeptat, záleží Mončo na co? Jako co se týká minulosti a takhle odpovídat už nehodlám a nebudu. Nemyslím to špatně, no tak se ptej, uvidím, na co se budeš ptát. Podle toho se rozhodnu, jestli ti odpovím nebo ne. Ahoj, Šáji. Děkuji za ružičku. No, ne skrz minulost. A co teda? By mě docela teďka zajímalo, co z tý Monči vyleze, jako za otázečku. Nevím, teda, co se chceš Moniko zeptat. Luna je taky hezký holčičí jméno. Luna, ty jo. Oh, Lulu, good night, děkuju za dárek, good night, já děkuju. Jen jak máš teď ty léky? Lamotrigin, ale já to nemám teď. Já Lamotrigin už mám brát dávno, protože já ho měla předepsaný ještě předtím od paní doktorky z Prahy z neurologie, co se specializuje na mé epileptické záchvaty. Takže jako mají tělo už, jako to nebyla pro ně žádná novinka, jenom je zvyklý na tady. Ano, ty máš předepsaný prášky, akorát zapomínáš trošku brát, ne? Víc David, víc Honza, teďka jak si vlastně zmlátila Pepína, tak jako asi bys ty prášky měla jako brát, no. Ten lék, takže v pohodě. Chtěla jí si je sama o sobě? Dobrá otázka. Jakože na jednu stranu jo, a na druhou stranu ne. Hele, tak všichni víme, že ty prášky nechtěla a já si myslím, že to je akce Pepína, že Pepíno jí dokázal vlastně přimět k tomu, aby ty prášky začala znova brát. Já myslím, že sama o sobě by si určitě jako nevzala ty prášky. Jo, i ne. Nebo ti někdo řekl, že by bylo dobré, aby si je brala? Nikdo mi to neříkal. No a tady bych právě dokázal tipnout, že spíš ten Pepino v tom jako hraje velkou roli, že on jí řekl, ať ty prášky bere, ale ona bude tvrdit, že ne, že to bylo, jako že chtěla ona. To je jasný. Kdo by mi to jako měl říkat? Duch, ne? Duch by mi to asi měl říkat, ne? Nebo já nevím. Ty prášky jsem taky brala a po měsíci jsem byla každý den unavená. Tady to máš. To je přesně ono. Ty mi už nepíšte už o unavě. Víme, co mi to děláte. Takže píšte tady slovo unava, prosím, děkuju. Ty kráso, ty prášky mi... teďka dávají dneska, ty krása. Já si myslím, že ona je dobrá herečka. Hej, já nestíhám ty zprávy. Však si je dostala od doktora, ne? Jo, ale doktor, já ne, jak se dostal ke spisům paní doktorky jakoby neurologie, nevím, jak se k tomu dostal, ale on to je asi v těch počítačích propojený, takže to nevadí. Ale on viděl, že už jsem v minulosti brala ten Lamotrigin, takže mi je dal zpátky. Protože ví, že mi to zabíralo a pomáhal. No nic, jdu spát. Za prckama. Dobrou, Áďo, a drž se. Dobrou, Angie. Ty krása. To má ty prášky od té doby, co jí jasně jakoby hospitalizovali, když měla to vystoupení s Kulasem, nebo to si tam pak došla dobrovolně, hele? Nevíte někdo náhodou? Promiňte, já za to nemůžu. Poděkujte na prášku.
Ty kráso, ty mi dávaj normálně zabrat. Ty léky mi dávaj, ty vole. A ty vole sprostý není lidi, protože vůl je zvíře, takže jako OK. Ale jinak sprostá už nejsem, jako jsem byla dřív. Lenko, děkuju. No ty prášky dělají divy, už beru jiné. Mě nikdy nedělali špatně. Jenom ze začátku, než si to tělo vždycky na ně zvyklo, tak mi bylo zlé, jako hrozný bolesti hlavy a takhle, ale jinak jako super, jako cítím tam jako tu změnu v tom těle, to říkám a rovinu. Tu změnu tam jako začínám cítit, no, jak už to bude měsíc. Ty, jakou? Mě by zajímalo, jakou změnu, prosím tě. Hlavně jsem dostala další krabičky navíc, protože už mi to docházelo. Áďo, upřímně, no, povídej. Co pak, Mončo? Já si myslím, že tam Monča něco ví, teď nevím, co se teď zeptá, jako, co asi neví. Docela se bojím, co chceš napsat. Neměla jsem tě nikdy nějak ráda. No, v pohodě, chápu každý názor, neberu ti to, ale... Ježiš, já se bojím. Já se bojím, co chceš napsat, Moniko. Ale. Je tam to ale. Tak povídej, ale... To mě zajímá, co z nich teďka vypadne. Ještě je doba. Jsem nervózní. Co chce Monika napsat? Jak tam dala to ale? Vidím, že se snažíš a moc, no. Je, tak k tomu bych se teďka vyjádřil taky, když dovolíte. Ona se nesnaží. Ona předstírá, ona hraje, ale nesnaží se. Nesnaží, protože to, co vy vidíte teď, to může být jenom její herecký výkon, ale to, jak se chová potom, to už nikdo nevidíme. A na ty její streamy, které schválně trvají, čím kratší dobu, tím je to pro ní lepší. Nevěřím tomu, že se mění, nevěřím. Dál. Děkuji za ručku, Píša, díky. Nebo Biško, co tady máš? Vydržte, Ježíš! Další člověk mi poslal dalšího Korgíka do výzvy, děkuju. On je krásný ten pejsek, já jsem ho jednou viděla naživo. Ten Korgí je fakt hezký. Ano, to je dobře, to aspoň uklidňuji, je to vidět na tobě. Ne, oni neuklidňují, na mě to působí jako antidepresiva, ten lamotrigin. Ale prostě trvá to, než to zabere, to není jako za měsíc, to prostě třeba... Naposledy, když jsem to brala, tak mě to zabralo za půl roku, no. Tak uvidíme. Tak to budeme ještě dlouho čekat, jestli to trvá tak dlouho. A samozřejmě, že když mě bude někdo stresovat, nervovat, tak to nezabere, no. No, takže ty se vlastně stresuješ a nervuješ sama. Já takže nechci si někdy stream, kolik já to mám už opakovat. Neposledujte mi ty žádosti, já to budu za chvíli vypínat. Nevymlouvej na nás. Já čekám, co chce dopsat ta Monča. Mončo, nedopsala si to ještě všechno. Co, Adélka si hledá nový kamaráde, jo? Ježíš, Blanko, děkuji za klobouk s knírem, co blázníte. Áďo, já si myslím, že tobě by mohl jeden kamarád, nebo co, ty to nechápu, já nemám brejle. Áďo, já si myslím, že tobě by mohl jeden kamarád, nebo co, já to nechápu, já mám jenom kamarádku. Ne, tady na streamu, já to nechápu, teď jak to myslíš, protože já se bavím jenom s holkama, ale OK. Jako já jsem to dřív v minulosti, když jsem na internetu ještě nebyla, chodila jsem do školy a jsem se snažila jako zkoušet, že se budu kamarádit i s klukama, ale jako popravdě, já jsem se nikdy s klukama neměla moc o čem povídat a nerozuměla jsem se s nima. Proto já se bavím jenom s holkama. Nenaznačuje teď Adéla něco, co mě tak jako napadlo? Ale doufám, že ne, jako když si teda nerozumí s těma klukama a svíc si rozumí s těma holkama. No necháme hele tomu asi volný průběh zatím. Tak to myslím, Áďo, já to nechápu. Já nevím, jak to myslíš. Najít si kamarádku, ale já mám kamarádky holky.
Čaj, děkuju. A to vlastně Kamarádky. za chvilku lidi vyplňují, tady štvou ty fake účty tady. Vymýšlejí furt kraviny, když to není pravda. Já všechno, co mám, tak si platím v poctivě. Poctivě si to všechno platím, tak nevím, co tady vymýšlíš fejku za... Pí, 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 pí. Co tady vymýšlíš? Jaká je tvoje nejoblíbenější rasa pejska? Tak to zní teď. No, dřív jsem chtěla, ale pak mi došlo, jako, že v bytě to být nemůže. Chtěla jsem buď zlatýho retrievera, anebo bernskýho salešnického. A nebo se mi hrozně líbí. Poprvé v životě jsem se tady v Ústí pohladila, protože ke mně hodně šel ten pejsek. Huskyho s těma krásnýma modrýma očima jsem si pohladila. Takže tak, no ale... No. Jako jsem ráda za tu čivavu, protože čivavy jsou roztomilý. On, no, když se na mě podívá tím roztomilým kukučem, ten rykoušek, tak to je úplně něco k sežrání prostě. Že když se na vás ten pejsek podívá, nemůžete se na něho zlobit. A proto je nejspíš teď někde schovaný a nechce radši vylíst, ne? Bohu není ani slyšet třeba. Prostě já vždycky, než abych se na něho zlobila, na toho pejska, tak si ho vezmu do náruče. No hele, k tomuhle tvýmu zlobení na něj, nevím, tam, co jsme slyšeli, nějaký ty zvukový nahrávky od Pepína, tak ty jsi docela i na toho psa jako taková, jak to říct, taková neskusná prostě, jako kdyby ti ten pes vadil, že ho máš. Že prostě to je prostě tvůj pes, ale když ty nechceš, tak ty s tím nikam nepůjdeš. Přitom ten pes je na něco zvyklej a máš se mu věnovat, pořizuješ si ho kvůli tomu, aby si měla aktivní život. Ale mně v tu chvíli přišlo, tyvej, kdyby ti ten pes prostě vadil a sere ti, že ho máš. To je jenom můj názor, jo? Třeba ho fakt miluje. Ale nemyslím si, že by to byla pravda. Klidným, hezkým hlasem na něj povídám, říkám mu třeba: Broučku, ale tohle nemůžeš, proč si tohle udělal, zlatíčko moje, co pak se děje? A vždycky prostě je to o komunikaci, protože je to normální povídat si s pejskama. No tak tím klidným hlasem, hele, tomu bych ani nevěřil, že to tam tak probíhá. Já si myslím, že ona spíš na něj řve, nadává mu a Bůh ví, co ještě, ale tak říkám, nežijeme s ní. Jediný, kdo by to mohl potvrdit, je asi Pepino, ale tak záleží na něm, že jo? Běžně si lidi povídají se zvířátkama, to je naprosto normální, to není žádná ostuda povídat si se zvířátkama. No a vždycky se snažím jako tomu pejskovi to vysvětlit a na tom pejskovi hlavně je vidět, že fakt mě poslouchá, že mě vnímá prostě, což je super prostě, no. Co pak ty prsty? Už jsem to tady vysvětlovala, nebudu se k tomu vracet. Prostě nehoda v kuchyni při vaření. A než to budu vypírat, protože ten pejsek musí ven. To je ono, že by s ním šla fakt ven, jako jo, to je nějaký divný. Já by jsem si s tebou nejvíc ráda promluvila, je mi občas líto. Co ti je líto, Mončo? Já nevím, o čem mluvíš. Nechápu teď. Furt je divný. Mě doma je potom prášku, jak furt to tělo, jako by si zvyká, jak jsem ho dlouho nebrala, mě špatně normálně, fuj. Tak chtělo si jí spát, už díky, ale já už špatně. To budu fakt vypínat, okay. Já se nechci úplně vybít baterku. A mě tady už nebaví furt tady blokovat ty fake účty s těma těplnýma názvama, když to není pravda. Ale jak ona pozná, že to je fake účet? To jako vidí název, o. Hele lidi, já budu končit, jo. Díky, že jste tady byli. Vážím si toho. Mám vás moc ráda. Díky, že jste mě podpořili, jako by těma giftama. A zase někdy, jo. Tak ahoj. Takže jak vidíte, Adélka si přišla jenom vydělat, říct to, co není pravda, a zase odchází, aby za... že prejde jako ze psem, ale tak. O tom by se dalo ještě uvažovat, jestli to je pravda, či není pravda. No tak hele, uvidíme, jak to s Áďou půjde dál. Třeba se změní, třeba to fakt bude lepší člověk. Takže já vás zdravím, mějte se, zdraví Vloxal, ahoj.